Můj život nebyl moc šťastný. Narodil jsem se do rodiny otroků, takže jsem byl vychováván tak, abych byl pilný a splnil jakýkoliv příkaz. Ráno jsem pracoval na poli, večer v dole a ještě se staral o úklid. Na jednoho člověka to bylo hodně práce, ale já jsem to zvládal. Takto jsem pracoval až do dne, kdy nájezdníci vyplenili sídlo mých pánů. Chtěl jsem svobodu, takže jsem se pokoušel utéct, ale bohužel mě vojáci dostihli a poslali do Kolosea. A teď tu stojím proti nejsilnějšímu z nejsilnějších.